Dobrý den lidi, vítejte u dalšího rozhovoru s klienty Martina Barny. Dnes tady mám váženého hosta, je to Jakub Nezgoda. Ahoj. Čau. Čau. Díky, že jsi přišel, Kubo. Kuba je specialista na, vlastně řekni sám, na co ty jsi specialista, co bych ti představoval? Tak vlastně komplexně dělám vlastně ve finančním poradenství a zabývám se vlastně vším okolo financí, když to jsou prostě hypotéky, úvěry, investice, spoření, pojištění, všeho druhu vlastně, úplně všechno. Což je super, protože za prvé Kuba mi už pomohl s pojištěním auta, což za to jsem fakt happy, musím říct, už rok jsem spokojeným klientem a ještě se s ním dá pokecat o akcích, takže je úplně parádní, kromě výživy, že jo. Myslím, že to auto to je ještě maličkost oproti ostatním věcem, s čím dokážu. To je vlastně pravda, že ty vlastně děláš i nemovitosti. Jo, i tady tohle vlastně je vlastně takový reality vlastně financování, takže. Aha. To ještě probereme, ke konci máme připravený takový malý blok, kde vás poučíme o spoření a investicích, že jo? A teďka pojďme ke Kubovi vlastně. Kuba, líbí se mi na něm, že je mi hodně blízký člověk v tom, že je strašně akční. On prostě neustále pracuje, má extrémně busy day, vytížený během dne a přesto si najde čas na to, aby se staral o to, jak vypadá, aby trošku zhubl, zlepšil zdraví a cvičil. Nemáme to lehké, říkám na rovinu, s Kubou nemáme jednoduché podmínky toho coachingu a proto je dnes hostem, protože chceme ukázat, že i když nemáte perfektní podmínky, i když nemáte všechno na talíři, nemáte 7 hodin denně na cvičení, tak můžete mít výsledky, je tak. Je to tak, no. Ale opřejmě jako bez toho coachingu s tebou bych se k tomu asi nedokopal úplně, ty jo. Tak myslíš. Protože celou dobu jsem se snažil jako nějak držet jídelníček, třeba že jsem vynechával prostě, nevím, dejme tomu pečivo, myslel jsem si, že tomu nějak plus minus rozumím, poslouchal jsem spoustu mýtů, kterým jsem věřil a nemělo to nikdy žádný účinek dlouhodobý, že by to bylo udržitelné právě, takže fakt? Myslím, že to jako by hlavní podíl je ta spolupráce spíš. Fakt, jo. Mm-hmm. Jo, a vlastně jak jsi vlastně začal třeba se sportem? Ty jsi mi říkal jako zajímavou story s taťkou. Jo, tak super. Jako úplně první to byl basketbal, teďka myslím, že 3 nebo 4 roky jsem ho hrál asi od 7 do 11 cca. A potom vlastně jako by to bylo cvičení, chodil jsem, začal jsem chodit do fitka, protože teďka dělal člověk kulturistiku, než závodně, ale jako by takhle. Viděl jsem nějaké fotky a říkal jsem, takhle musím jednou vypadat, tak jsem začal jako nějakým způsobem cvičit, no a to už jsem udržel déle. Ale v té době to bylo takové jako strava, nebylo úplně 100%. To, co mamka koupila, to jsem prostě jedl. To jsem studoval jakoby základku, pak střední, tak jsem to tak nehrotil, ale tak jako časem to potom bylo už jako lepší. No. Jasné, jako jasné. Ale nebylo to nikdy jako dokonalé, no. To zase. Tak dokonalé to není vlastně ani dneska. Myslím, jako třeba i u mě ta strava. Mm-hmm, vždycky jasné. Se dá něco vylepšit, to už přece víš. A jo, dobře, a co potom to cvičení? Kdy jsi se k tomu dostal nějak více? Tak to bylo tak asi bych řekl, dejme tomu v 8. v 9. třídě úplně jakoby ta první fáze, kdy jsem cvičil. Jsem cvičil asi do, dejme tomu, druháku nebo třeťáku. Ne? A vlastně jsem začal s touhle prací hodně brzo, takže potom jsem ve třeťáku začal vlastně podnikat, ne úplně na 100%. A nějak jsem se na to cvičení vykašlal, což nebylo asi úplně dobré, protože jsem věnoval potom čas, byl jsem ve škole, potom v práci, pohyb nebyl žádný. Mm-hmm. A pak začal nabírat, až jsem potom potkal tebe a konečně to bylo nějak lepší. No. Ty kolik jsi třeba takhle přibral za to období, plus minus nemáš představu? Za to dobu jsem jakoby podnikal. No, začal tak začal, když začneš být vytížený takhle a neřešíš. Jo, no. Já si myslím, že to bylo třeba tak 12-15 kilo možná. Mm-hmm. 12-15, to je možná i trošku více. No. Jo. Jenom tak pro představu pro lidi. Za jakou dobu to bylo zhruba? To bylo pár let? To bylo vlastně, dejme tomu třetí, čtvrtý, potom vlastně, no, asi 5-6 let. 5-6 let, mhm. Mm. Jo, ale zase, když to rozprostřeme, není to až taková katastrofa. Teď si vem, že kdybys během toho vložil pár menších dietek za těch 6 let, že, řekněme jenom pár měsíců, tak si mohl v podstatě i udržet tu formu. To je pravda. Což už vlastně víš, ale že? Protože no, jasně, no. Díky praxi, ale tak v té době to člověk neví. A taky by ta váha tak jako kolísala, vždycky jsem říkal, teďka budu jíst zdravě, třeba nebudu pít, nevím, sladké pití, dejme tomu, nebudu jíst pečivo, budu jíst třeba hlavně kuřecí a ta váha třeba šla dolů. Ale potom jsem říkal, teďka to zase kašlu a zase jsem prostě jenom pracoval, nesoustředil se na to, co jím, a už jsem bylo zase špatné, no, takže takové na hubačce prostě. Jasně. To známe asi všichni lidi, ne? Vždycky to je, že nějakou dobu makáme, pak ne. A co je vlastně cílem, aspoň co se snažím, nějaký podtext z mého coachingu dlouhodobě, aby třeba ti lidi trošku více věděli, co dělat i mimo, mm-hmm. Že když jsou prostě sami, řekněme. Ty jsi vlastně už naznačil, že potom vlastně přišla fáze, kdy my jsme začali ten coaching. Mm-hmm. Proč jsi mě vlastně vůbec oslovil, nebo co se honí tomu člověku hlavou, tyjo, než se mi ozve, to mě vždycky strašně zajímalo. Upřímně, teďka nevím jakoby jméno, ale když jsme chodili vlastně, kde jsem chodil do fitka, do Gym Bipu, takže vlastně tam je na recepci jeden pán. Ten Mirek, Miroslav Pochyla. Mirek se jmenuje. Ten, co je namakanější jak my. Jo. Má přes 60 a vypadá líp jak já. Jsem se to věku bych takhle chtěl přímo vypadat, to by bylo jako fakt super, no. A nějak jsem se s ním bavil a protože jsem se optal na stravu, jak bych měl jíst, co by mi doporučil, začínám cvičit, že už jsem dříve cvičil a tak dále.
A on říkal, nejlépe ti tady poradí Martin Barna, tak mu prostě jako napiš a nějak se spolu domluvte, dal mi na tebe číslo. Tak to si vážím od Mirka, ty. Pak jsem se nedokázal jakoby dokopat k tomu, se ti nějak ozvat, říkal jsem si, nebudu ti volat, to bude takové trapné, úplně nevím proč. My lidi volají, připadá mi to normální, tak mu zavolat já a říkám si, ne, to radši ne. Takže tak, a potom vlastně jsme se potkali ve fitku a říkal jsem, že by teda jsem o tobě slyšel, že jsi jako profík a že můj kamarád s tebou taky spolupracoval, měl fakt jako skvělé výsledky. Dominik. Mhm. Jo, zdravím Dominika, ten jel jak pila. To jo, no, jak jsem viděl teda fotku před a po, tak jsem říkal, ty jo, tak to jsem od něho co učit teda, no. Jo, Dominik je macher, ty jo, nevíš, že si ještě cvičí teďka? Necvičí. Ne. On se hýbe tak teďka jako by hodně v rámci práce. Jo, tak to má, tak to je hlavně. Takže aspoň jo, tak. Jo, to je důležité. Úplně jako neflaka, třeba jako kdybych já cvičil, tak nedělám vlastně vůbec nic. Sedím v autě, sedím u klienta a nic moc, takže. Nemáš pravdu, rozhodně ti lidi, co mají práci, kde se více hýbou, nebo třeba manuální práci, tak rozhodně spálí už tak více. Což je super. Rozhodně lepší, než se dává práce z hlediska zdraví, řekněme. Jo, a já vím, že my jsme se tam potkali, ty jsi tam byl ještě s přítelkyní a my jsme tuším začali všichni, že? Jakože si i s přítelkyní začali. I s Karol jsme začali. Zdravím ještě Karol. No a dobře, a jaké jsi měl teda pocity třeba potom z toho začátku, když už to jako proběhlo ten kontakt? A... Ten kontakt, vlastně bylo to první sezení takový, potom jsem ti poslal ten vstupní dotazník a prostě přišlo mi to strašně jako z začátku komplikované, jo? Že prostě budu používat nějakou kalorickou tabulku, teďka všecko, co budu jíst, tak tam musím prostě napsat. Teďka do toho cvičit, říkal jsem si, já mám jako málo času, jak to teďka zvládnu to cvičení. A přišlo mi to strašně komplikované, ale čím dole ten coaching jakoby probíhá, tak tím se na to začínám jako zvykat, jak na to cvičení, tak na tu stravu a je to prostě, je to o tom plánování. Já to vidím prostě v práci, takže to plánování jsem přenesl akorát do života, jakoby do tady tohohle, do toho coachingu vlastně, takže. Ty jsi to dokázal dobře přenést, no tu, já si pamatuju, že to je možná moje jenom představa, ale vždycky, když jsem ti řekl, Kubo, ber to jako práci, takže mi, že to šlo trošku líbíš, jakože přepnout z té hlavy prostě sakra, to je taky práce jenom na mě. Mi se líbí, jak dáváš příklady, ty prostě dáš příklad z mojí jakoby profese nebo z mojí branže a mnou to pochopím prostě o 100% lépe než předtím, takže to jako to je jako to jsem rád, občas jsem, přiznám se, trošku přísný, tak doufám, že mě Kuba dneska nevybombí během rozhovoru. Každopádně musím říct, že ze začátku, co se mi u tebe líbí, proč jsem tě taky pozval, že u Kuby nebyl jednoduchý průběh začátku. My jsme neplnili hned perfektně, že bílkoviny, vlákninu, nešlo nám to hned, že bychom perfektně hubli, jak jsme chtěli. Občas tam byla taková rivalita přítelkyně versus ty, že jo. Kdo má lepší výsledky, trošičku, kdo cvičí. Ale to bylo super, ne? Takové motivace. Byla to pak motivace, no. Když jsem viděl, že ona měla za ten týden, dejme tomu, nevím, 2 cm nebo 1,5 cm, jenom centimetr, říká, co dělám sakra špatně, já tady hrotím a jí to nerychleji teda, no. Jo, ale vy jste byli šikovní. A co teda ze začátku bylo, dívej, když se vžijeme do té situace, kdy byl Kuba vlastně na začátku, nedařilo se ti plnit ty makra vlastně nic? Co tě drželo nad vodou, že jsi vlastně fungoval dál, nevykašlal ses na to? Protože upřímně řečeno, hodně lidí se na to vykašle, že jim to takhle nejde za začátku. Jako bral jsem to tak, že ten začátek určitě bude složitější, že to bude o tom jako posečkat jako takhle, no, protože jako nic nejde hned. Je to úplně týká to všeho, týká se sportu, práce, podnikání. Takže prostě člověk se o to musí návyknout a ty návyky potom prostě už jdou sami, že samozřejmě. Jo. Vidíte? Za kroky jsem měl taky docela problém jako takhle. Mm-hmm. A jako to musím uznat, že to bylo asi jako největší můj problém byly kroky, protože jako já pořád sedím v té práci vlastně. Takže o to bylo složitější, ale jde to o to prostě přijít z práce, se třeba někam projít jako. A hnedka ty kroky naskáčou, takže. Přesně. Že Kuba vlastně, že pořád je v autě. Nebo někde v kanceláři na nějaké schůzce, pořád něco řeší spíše v sedě. Není vždycky tak jednoduché pro něho třeba si dát schůzku s klientem při procházce, že jo? Že ne úplně každý klient na to chce přistoupit. Třeba, že jako, takže já jsem to někomu řekl a pak jsem se přestal toho klienta, za kterým mám ten schůzku, kterému to chci říct a říkal jsem si, tak na něco mi na to řekl. Úplně. Jo, jasně, jasně. Budeme tady chodit a budeme si povídat. No? Ale my to jednou s Kubou protlačíme a dáme vám pak vědět, že? OK, vyzkoušíme to. Nebo to nějakou sportovci klientovi, ten to pochopí absolutně. No? Přesně, ale ty jo, vidíš, zkus to klidně s nějakým sportovcem, si myslím, že to ocení. Jasně. Lidi, ještě co chci říct, že když vezmeme ty kroky u Kuby, myslíme tím, kolik kroků nachodí na den, že ne každý to ví, kdo nás sleduje, tak my vždycky s klienty, kromě stravy, řešíme i nějaký pohyb, protože my víme, že ten pohyb nám spaluje energii a přímo souvisí s tou stravou. To znamená, řekněme, že když Kubovi bychom dali, já nevím, 5000 kroků a on by je nenachodil a počítali jsme s nimi, tak nemusí třeba hubnout, i když splní to jídlo. To znamená, že my jsme se snažili vlastně regulovat i to, kolik ten člověk nachodí během toho týdne a stejně tak, kolik nacvičí, nějak zjednodušeně v nějakých číslech. No a vlastně, co byl samozřejmě problém, je nachodit u Kuby tolik, jako třeba u člověka, řekněme třeba příklad, třeba toho Dominika vezmeme, jestli třeba je více aktivní v práci, nachodí více, tak on za ten den nazbírá už během práce kroky, přijde domů, neříkám samozřejmě, je třeba unavený, ale má už spáleno prostě a je to pro něho potom v tomhle výhoda, že? Podle mě jako největší výhoda by bylo třeba, kdybych prodal auto možná. Kamarád mi včera poslal, kolik má kroků, měl 18 000 kroků denně
a to jako chodil jenom po městě, prostě jako jel za mnou do práce, protože jsem ho začínal podnikat teďka. To super. Takže potom jel zpátky domů, pak se šel někam jenom kousek projít a 18 000 jako masakr. No. To je super, tyjo, to je slušné, no tak ten musí spalovat, tyjo, to musí být síla, tyjo. Přesně. 18 000 je jakože už slušný, no. A na tomhle jsme vlastně s tebou pracovali a teda, ok, když se to potom nějak zlepšilo, řekněme, tím, že už jsme nějaké výsledky měli, vím, že jsme potom vlastně přestali tu spolupráci a ty jsi začal fungovat sám. Jak vlastně probíhalo, všimněte si, jo, Kuba nějakou dobu byl koučová a pak prostě pokračoval sám. To je úplně normální věc, nemusí mě mít na celý život. A jak to probíhalo potom, když jsi byl vlastně na tom sám? Mám být upřímný. Mám být upřímný. Asi jo. Upřímně, bylo to docela o ničem, no, jako takhle. Nebo bylo to špatné, ale teďka to není proto, že ty bys mě to špatně jakoby naučil, ale o tom, že já jsem si řekl, tak teďka, když prostě je léto, to bylo zrovna léto, jo, a nebudu to prostě hrotit, nebudu si psat do tabulek, nebudu moc cvičit, zacvičím si sem tam, tak to bude v pohodě. A jako v pohodě to nebylo. Ono jde o to, jako by člověk minimálně teda, prostě vždycky se nějak aspoň hýbal. Kdyby aspoň hodně chodil, ale prostě to bylo. Moc jsem to nenachodil, protože přes leto jsem jakoby normálně pracoval a tak dále. Prostě neřešil jsem tabulky a ty říkáš prostě píš si to do těch tabulek, protože nemáš takový odhad. Tak já jsem prostě si připadal, že jí málo, ale bylo to pořád hodně, protože tam bylo hodně kalorií. Prostě nebylo to strava, kdybych se prostě najedl třeba, nevím, dal si 300 gramů kuřecího masa, tak tím asi nic neskazím. A když si prostě dám, já nevím, 5 kousků pici, do toho potom si dám něco smaženého, tak už to je špatné. Jasně, takže, jasně, to se nazbírá. Takže upřímně u tebe je to fajn v tom, že ty mě prostě jakoby dokopeš k tomu to držet, protože vím, že tam bude ten report, a když prostě ho pošlu a budou tam prostě nějaké špatné hodnoty, takže mi jako upřímně jako nějak jako nebudu zprostý. No. Budu mít blbé keci na WhatsAppu, no, pár minut zvukovka, že a tak. Přesně. Ne, tak je to hlavně o té motivaci, ale podle mě je to člověk od člověka. Někdo dokáže prostě se držet jako nějakého plánu a někdo prostě potřebuje někoho mít za zady, prostě kdo ho kontroluje a o to mi to jde třeba potom lépe, jako takhle. A hlavně jako mě tak motivuješ, takže to je prostě taková motivace. Přítelkyně řekne ještě, však nemusí dneska cvičit, tak to moc motivační není, tak ještě že Karo, já to slyším. Jo, ne, jasně, já ti jako rozumím, jako chápu i jak to myslí ona, ale já chápu i u tebe, že tam nejde o to, že bys třeba jeden den nemohl necvičit, ale jde o to, že si držíš ten návyk a tu psychiku posouvat věci kupředu a buduješ ten návyk. Protože přece jenom vlastně, když zase pak skončíme spolupráci v nějakém bodě, tak by bylo fajn, jak máš co nejvíce už zajete. A byl bych rád, kdyby jsme měli aspoň trošku lepší odhad i na ty potraviny, aby třeba pak i bez těch tabulek trošku líp. No jasně, to dokázal udržet, to by bylo super. Jako když jsem viděl jako ty důsledky toho, když jsem to nedržel, tak teďka, když ten coaching prostě přerušíme, tak vím, že se budu držet jak pravidel a bude to fungovat a nadále. To prostě nebude nějak jakoby stagnovat nebo nepůjde, no, třeba váha nahoru a tak dále. No. Přesně. Vlastně, jak dlouho ty jsi fungoval sám, než jsi mi zase ozval? Že Kuba vlastně už zase je klientem teďka aktivním? Tak to bylo tak cca půl roku, si myslím. Půl roku, A jak se ti podařilo nabrat gains? Nabrat? Jo. Tak jako upřímně já jsem zhubl nejprve z nějakých 103 kilo na 89, to jsem měl, kdyby my jsme na chvíličku přerušili ten coaching, a pak z těch 89 jsem přibral asi na 96. A to není zase tak špatné jako. Jako bylo to lepší, než to bylo předtím, ale jako nemuselo k tomu dojít, kdybych se držel nějakých, jak jsem říkal, nějakých pravidel. Co, a tež je pravda, kdyby si to neřešil, víš, že řekl si, tak by to pak možná šlo zase třeba nad 100. Vlastně. Jakože, že dobře, že jsi to začal řešit. Tím nemyslím, jako, že si mě musí najmout někdo, ale myšlo, jako, že začal nějak řešit tu situaci. Jakýmkoliv způsobem. Super. Takže vemte si, že Kuba zhodil fakt značné množství těch tuků. Potom jsme se vrátili zpátky. Teďka fungujeme znovu. A co se nám teďka hlavně daří, co jsem strašně pyšný, že se nám konečně daří zvýšit ty kroky na den. Že Kuba fakt je busy. Jo? On prostě, když přijde domů, je strašně unavený. On se potřebuje i najíst a vyspat. A prostě vždycky, když potřebujeme přidat něco navíc, co tam musí udělat, tak ho to prostě stojí zase nějakou energii a potřebuje udržet spánek a tak dál. Jak jsi vlastně začal s těmi kroky je zvyšovat? Co bylo takové to, že se to zlomilo? Tak třeba když jsem přišel domů, tak jsem prostě si zacvičil a šel jsem se třeba projít, nebo naopak, šel jsem se projít a potom jsem si zacvičil. Až dejme tomu. Já jsem si neřekl, prostě teďka se zacvičím a půjdu hnedka dělat práci. Prostě ukrojil jsem čas té práce, když něco prostě chci mít nějaké výsledky, tak proto musím něco udělat. A šel jsem se prostě projít a nevyžadalo to jako tolik námahy zase. Viděl jsem to jako nereálné, že nemám čas chodit, ale byla to fakt jako hloupá vymluva teda. Jako. Nic jiného to nedodá. Ale víš, že z ničeho nic si to začal dělat. Prostě přičemž předtím si měl stejný mindset, neměl si stejný mindset, se něco muselo změnit, že jo?
tak jako nejvíc mě jako motivovalo to, že jsem prostě jako by měl tam nějakou stagnaci, kdy prostě už to cvičení nedávalo tomu tolik. Že my jsme předtím i tak hubli vlastně, když jsem ti říkal dej více kroku, že jo? Přesně. Jo, jo, jasně, už to chápu. A přišla ta stagnace a prostě říkal jsem si, musím se někam posunout, takže prostě musím přidat něco. A buď cvičení nebo kroky. A tím, že jako dělám docela intenzivní kruháče a nejsem zase jako úplně nějaký extra sportovec, tak se u toho fakt vysilím a jako víc cvičení na ten den, když cvičím každý den už jako asi nepřidám, jo. Ale ty kroky se dají prostě. To je, a víc se tím odreaguju, psychicky se cítím úplně jinak. A to jsem ti jako nevěřil, říkal jsem si, že budu chodit, jak se můžu cítit lépe, co je to za blbost. A jsem tomu taky kdysi nevěřil. A fakt to funguje, no, jako to vecka. Jo, jo, jsou na to i studie jako vážně, že když přidáte pohybu lidi, kteří jsou prostě sedaví a začnou se procházet, byly studie tuším na seniorech, takže vyloženě jim to zlepšilo psychiku. Někteří z nich dokonce tuším mohli vysadit i antidepresiva, ale tady nechci se pouštět do poradenství psychiatrie, jo, takže jenom říkám jako příklad, neříkám, že začnete chodit a vysazujte léky od doktora. Každopádně to je úplně ta perfektní věc, si myslím u tebe, že ty tím, že jsi velmi aktivní podnikatel, tak ty tu psychiku dokážeš pak využít zase té práci, že jo? Takže to asi ovlivňuje jak tak, no. Jsem takový méně jakoby nervózní, že když to bylo hodně, tak už ten prostě psychický pes byl jako moc, ale teďka díky tomu pohybu i ten jídelníček tomu dělá fakt hodně, že se cítíš lépe a pak na té zkoušce se to samozřejmě promítne taky, že? To je prostě víc klidu, když má prostě toho hodně a něco se prostě nepodaří, dejme tomu, jo, tak to je to lepší potom. Perfektní. Jo, to úplně dělo. Ještě k centimetrům, vlastně vemte si, že my jsme s Kubou měli coaching, že? Několik měsíců, potom byla půl roku pauza, teďka zase máme coaching. Ty, jak dlouho to teď je? Kolik měsíců máš představu zhruba? Šest? Teďka který? Už je duben vlastně. Duben, no už je duben. No, tak to bude zhruba takhle už, no. Takže šest měsíců zhruba? Jo, tak jo. Od leta vlastně, po Vánocích nějak. Počkej, tak po Vánocích tak ne, tak to budou 3 měsíce zhruba. Jo. Tak jo, dobře, tak uprava, tak zhruba 3 měsíce po té pauze a teďka od začátku, kdy jsme poprvé spolu začali před 2 lety, kdy hubnul, pak ale přibral zpátky a teď hubneme znovu, tak od té doby po teď máme pořád dole přes 10 cm pas a zadek 7 cm. Vemte, že zadek tam 100 pro Kuba přibral i nějaký sval podle toho, jak cvičíme, takže ten úbytek v těch kilo tuku na tom, nebo těch centimetrů tuku kolem zadku tam bude větší, tím, že tam přibylo na tom zadku i nějaká míra tím svalem určitě. Takže myslím si, že perfektní výsledek. Nezapomeňte, je tam ten půl rok, kdy on si dal oraz a přibral prostě zpátky 7 kilo zhruba. Jo. Takže je to perfektní dlouhodobý výsledek a jedeme dále. A pointa je, že Kuba v podstatě udržitelně za poslední 2 roky zlepšuje svou fyzičku. Vypadá lépe, cítí se líp a snad i ty návyky tyho budou lepší. To určitě ano. Že? Jako, Nebo myslíš si, že kdyby teď, nedej bože, nepřijelo auto třeba, tak bys byl lepší než před půl rokem, ne? Tak minimálně bych si mohl pořád otevřít ty reporty a postupovat podle toho. Řekl bych si, v jaké fázi teďka jsem a jak mám postupovat, no. Super. Ale jsou pár věci, které musíš jako ještě naučit, takže okay. Mám co zlepšovat. No. Dobře, tak zatím budu dávat pozor na přechodu. A tyjo, teďka ta část, na kterou jsem se nejvíc těšil, to máme tady ten tvůj vstup. Já jsem chtěl, aby Kuba hodil zase nějaké tipy, tak jak Honza Nováček hodil tipy kolem realit. Tak Kuba je mistr na to svoje a já bych chtěl, aby dal pár tipů vám sledujícím, třeba co můžete nějak jednoduše vylepšit na svých financích. Tak pojď Kubo, tak je to tvoje. Strašně důležité je, že pokud člověk nějaké peníze vydělá, tak jak potom s nimi dále pracuje. To je takové jakoby docela ožehové téma, málo kdo si jako třeba chce nechat poradit, nebo to vidí, že člověk to bere jakoby špatně z mojí strany. A jde o tom, že prostě jakoby peníze se musí někde ukládat, aby se nějak zhodnocovaly. Máme nějakou inflaci, peníze ztrácí na hodnotě a většina lidí třeba využívá spořící účty. Jo? Největší problém je, že pokud mám na spořícím účtu třeba 100 000 a mám tam třeba 5 let, takže po 5 letech vyberu, tak mají úplně jinou hodnotu. Už prostě zboží v obchodě je prostě dražší, všechno prostě roste cenově a tím pádem ty peníze prostě potřeba, aby měly vyšší hodnotu, než když jsme je tam vložili. Jo? To znamená, třeba dejme tomu hodně lidí využívá stavebko a spoří si třeba pro, dejme tomu pro dítě třeba 10-15 let. Ale efektivita toho produktu je třeba maximálně 6 let při vkladu 20 000 ročně, aby ten statí příspěvek byl A2. Tím pádem na 6 let prostě je to kolikrát podobné hodně nějaké třeba konzervativnější investici, ale čím je to déle, tak tím je to méně efektivní. Jelikož ten stát nepřispívá podle toho, kolik tam máš. Kdyby si dostal v kanál 1 000 000, tak stejně dostaneš 2 000 ročně. Jasně, takže se to vyplatí při menších vkladech, ale jak už tam mám větší částku, tak jsou ty 2 000 nic moc oproti úrokům, které bych jinak třeba získal. Přesně tak, přesně tak. To i kdyby to třeba nějaký nemovitostní fond, dejme tomu, jo. Který investuje třeba nějakých komerčních objektů, tak ten bude mít třeba 4% ročně, ale pořád je to třeba 4x více než stavebko. A u stavebka ještě máme strašku údaň 15%, že? Takže to je další věc, kterou nepočítat. To vůbec ani nevím, tyjo. No. Tak pak poplatky a tak dále zavedení účtu toho stavebního spoření, takže je tam toho více, no. Tak to jo, aha.
Tak to je super. A dobře, a kdybychom se bavili ještě o těch nájmech, o té hypotéce, to byl dobrý, docela dobrý jo, point, jo. Se mi ještě líbilo, jestli to můžeš říct. Jakože hodně lidí prostě se říká třeba já nejdu do hypotéky, protože se bojím, že budu přestanu být schopný splácet, dejme tomu něco stane a tak dále. Ale s tím nájmem je to úplně stejně. Teda s tou hypotékou je to jak u toho nájmu. To znamená, když nebudu prostě moci splácet, tak jednak hypotéku mám pojištěnou, takže je to více bezpečné a jednak platím svoje vlastní bydlení. Jo? Když prostě jsem v nájmu a dejme tomu nemohl bych splácet, tak s bankou se dá domluvit na nějakém prostě období, kdy splácet nebudu, odložím si splátky. Jo, zatím u takového nájmu, kdybyste řekli třeba svému nájemci, to by možná tady poučil spíš někdo z reality, tak půjde o to, že kdybyste mu řekli, nebudu půl roku platit, jo, tak ten vás tam asi jako nenechá tak dlouho. Takže hlavně bydlet do vlastním je vždycky levnější, protože platím své vlastní bydlení, jednoho splatím a je moje. Můžu ho prodat, můžu s ním fungovat a tak dále. Nebo ho pronajímat. Vlastně, že máš už zase něco, co ti může generovat zisk. Přesně ty, tak. Kubo, to pojištění k té hypotéce, víš o tom, jak to vlastně funguje, to jsem nevěděl, že vůbec existuje. Tak jde tam o určitá rizika, které my můžeme zajistit, jo? Tak takové jakoby primární, které tam je vždycky, tak je pojištění smrti, to znamená, když bude třeba živitel rodiny, splácí prostě hypotéku a ví, že manželka, kdyby mu se něco z toho nemohla splácet a děti taktéž, že samozřejmě, tak vlastně ta smrt pojistí celou tu hypotéku. Takže prostě to je super, že to tak umře ten člověk, oni vyplatí teda tu částku na účet hypotéky a hypotéka je doplacená. Jo. Potom super. Další riziko může být invalida, to znamená z důvodu úrazu nebo nemoci, ten člověk třeba vážně onemocní, po roce se nevyléčí, neuschopní ho, lékař nepůjde do práce, dostane invalidní důchod, takhle se ta pojišťovna vyplatí zase na tu hypotéku takovou částku, aby ta hypotéka se dala splatit. A potom ztráta zaměstnání, kdy půl roku vlastně ta banka za vás platí ty splátky, nebo ta pojišťovna teda, anebo třeba ztráta zaměstnání a pracovní neschopnost jako taková. Zase opět člověk bude třeba nemocný, bude půl roku doma, ale v pohodě, má nějaké pojištění, které mu to kryje. Jo? Spousta lidí na to, jakoby na to pojištění jsou takový, na to zanevřeli z nějakého důvodu, protože měli nějakou pojistku, která nebyla dobrá, zamítli jim plnění a myslí si, že prostě pojišťovny jsou špatné, neplní a tak dále. Takže jde fakt o výběr toho produktu, aby člověk si prostě pročte ty podmínky, anebo osloví třeba někoho, kdo tomu třeba rozumí, dejme tomu. Jo, to se mi líbilo třeba, jestli nevadí, že to zmíním, jak jsme řešili to moje auto, že Kuba mi byl schopný fakt objektivně poradit. Martine, tohle to pro tebe asi nemá smysl podle toho, co jsem, on si z mě vyslechl, zjistil ode mě nějaké informace, tohle si myslím, že pro tebe nemá smysl, tohle ale bych určitě dal. A nakonec to byl fakt perfektní poměr z mého pohledu cena versus co jsem za to dostal. A upřímně nebojím se nějak moc, že by to plnění tam nepřišlo tím, že vím, že on prostě rozumí to, tomu, co dělá a byl schopen mi ty podmínky prostě nastavit správně. Že to bylo jako úplně. A hlavně, když se něco stane, tak voláš mi, jo, máš tam ten servis v tom, že já ti tu pojistnou událost vyřeším od A do Z. To je další super věc, jo, mimochodem. Po té nehodě jako doporučuji zavolat policii, ale pak ta komunikace s tou pojišťovnou a tak dále, případně nějaké spory v tomhle tě můžu zastoupit, takže. Vidíte to? Tak to je ta přidaná hodnota potom. To je úplně parádní. Ty jo, kdybych, řekněme, kdybych tě poprosil, ať dáš nějaký úplně super tip, co se může všem lidem pomoct a hned jim to trošku zlepší finanční situaci. Mm-hmm. Nemusí hned, ale třeba za 5 let. Napadá tě něco, co bys takhle lidem mohl? Tak možná si rozčlenit trošku výdaje na ty nutné a nenutné, to znamená, aby člověk si sledoval, kam mu jdou peníze, i bez toho třeba by spořil, tak se může podívat na účet, co prostě platí, nebo prostě podívat se na účtenky, pokud se schovává, a řekne si prostě hodně peněz tady utrácím za cigarety, třeba dejme tomu. Jo? Tak to je takový první bod a potom hlavně o tom, jestli nemá třeba bankovní účet, u kterého platí poplatky. Ačkoliv to je takové jako bizarní v dnešní době mít peníze na svém účtu, platit za to poplatky, tak některé banky to mají, hlavně, že to je třeba účet za nějakých starších podmínek, třeba nevím, 5 let zpátky, dejme tomu. A to jsou prostě to může být třeba 100-150 Kč úplně zbytečně, jo, které člověk může radši někam odložit a nějak si třeba naspořit nějaké peníze. No to rozhodně, jasně. Takže vlastně sledovací výdaje, zbytečné poplatky, podívat se na svoje závazky, které třeba člověk splácí, jestli má nějaký úvěr, leasing, hypotéku, může si snížit úrok sazbu, tím pádem méně přeplatí a hlavně i po dobu splácení má menší splátku. Jak si to může snížit takhle člověk? Tak může refinancovat. A refinancování znamená, že prostě ten úvěr převede od jedné banky k druhé. Především jde o to, aby se snížila ta úroková sazba a celková nákladovost toho produktu, kolik té bance vrátím jako navíc oproti tomu, co jsem si půjčil, oproti té jistině. To je parádní. A to můžu zase případně s tebou řešit. To může řešit taky se mnou. Super. Multitalentovaný ten Kuba. Super, tak jo, tak já ti moc děkuju. Ještě bych chtěl, ať zmíníme, kde vlastně lidi, kdyby se chtěli s tebou spojit, kde se můžou obrátit na Kubu. Tak na mém Instagramu například, který mám Jakubko Nezgoda, myslím, teďka, sám nevím, Instagram. Nezgoda, Nezgoda, jo, potom, máte správně to jméno. Martin má telefonní číslo, to je úplně nejlepší, takže na telefonu. Jo, okay. A případně potom Jakub Nezgoda normálně na Messengeru, na Facebooku. Ok, super. Tak já zkusím hodit to telefonní číslo i ty odkazy potom dolů do komentáře nebo aspoň do popisu toho videa. No a Kubo, já ti strašně děkuji, že jsi přišel, tyjo. Super, taky děkuji za pozvání. Díky za tipy. No a lidi, snad se vám to bude líbit a příštího hosta, no, necháme to překvapením. Tak jo, be effective. Čau.